Jako vždy, dobrý den, dámy a pánové, dovolte mi, abych vás opět přivítal u mého povídání k biologii 6. ročníku. Dnes se společně podíváme na velmi zvláštní organismy, které se nazývají viry, a vlastně organismy, které ovlivňují v poslední době náš život více, než bychom si přáli. Tak pojďme na to. Já tady to moje povídání vždycky začínám přirovnáním k moderní technologii. A opravdu, kdybychom se podívali na historické souvislosti, tak bychom zjistili, že nějaké škodlivé kódy jsou skoro stejně staré jako moderní výdobytky doby. Většina z vás v současné době používá technologii, jako jsou počítače, mobilní telefony nebo tablety, a vy moc dobře víte, že pokud budete mít smůlu, tak vám ten přístroj mohou napadnout škodlivé kódy. Tyto kódy označujeme jako viry. Slovo virus pochází z latiny a v překladu znamená jed. Viry mají takové specifikum a je jedno, jestli se jedná o viry počítačové nebo viry biologické. Ony potřebují nějakého hostitele. V případě biologického viru může být tím hostitelem nějaká buňka, v případě počítačového viru to může být nějaký přístroj, jako třeba mobilní telefon nebo zmiňovaný počítač. Pro nás je důležité mít na paměti jednu důležitou věc. Napadení virem může mít fatální následky. A teď je jedno, jestli budu hovořit o tom viru biologickém nebo o tom viru technologickém. Biologický nám způsobí nějakou nemoc, technologický nám může například vysát peníze z bankovního konta. Mezi těmi viry počítačovými a biologickými existují samozřejmě podobnosti. Zatímco počítačový virus má informaci tvořenou jedničkami a nulami, ten biologický to bude mít na základě nějaké genetické informace. Co to ty biologické viry vlastně jsou? My můžeme hovořit o tom, že se jedná o nesmírně malé organismy, které jsou dokonce menší než bakterie. My se zde pohybujeme na úrovni desítek nanometrů, to znamená na úrovni, která je 100 milionkrát menší než metr. To je až neuvěřitelné. Na tomto obrázku můžeme pozorovat bakterii, která je uprostřed a kolem ní se nacházejí viry. Těmto virům říkáme bakteriofágy. Možná vám připomínají nějaké robůtky, nějaké nanoboty, ale věřte mi, že takovéto viry opravdu existují. Před nějakými stelety už jsme dokázali odhalit choroby, které jsou bakteriální. To znamená, že za ně můžou bakterie. Ovšem existovaly choroby, za které bakterie nemohly. A ať vědci dělali, co dělali, tak nemohli v tkáních od nemocných lidí najít žádné mikroorganismy. A to bylo právě kvůli tomu, že viry jsou tak maličké, že je často nemůžeme pozorovat obyčejným mikroskopem. Abychom mohli virus krásně spatřit, je k tomu často zapotřebí takzvaný elektronový mikroskop. To je přístroj na velmi vysoké technické úrovni, který samozřejmě stojí mnoho peněz. V současné době známe kolem 6,5 tisíce různých druhů, ale tvrdí se, že 100 tisíce druhů stále ještě čeká na objevení. Takže pokud se chcete během své budoucí profesní kariéry věnovat například bádání, tak mikrobiologie nemusí být špatnou volbou. Co bychom tedy měli o těch biologických virech vědět? Už jsme si řekli, že se jedná o nesmírně malé organismy, které potřebují nějakou hostitelskou buňku. Dále potom platí, že viry nemají buněčnou stavbu těla. My jsme si říkali, že buňka je základní stavební a funkční jednotka všech živých organismů. Virus ale nemá charakter buňky. Jedná se o živý organismus? Na toto neexistuje nějaká obecná odpověď a my tedy tvrdíme, že se jedná o organismy, které jsou na pomezí mezi živou a neživou přírodou. Jedná se o něco biologického, ale něco, co tak úplně není živé. Doufám, že se vám z toho ještě nezamotala hlavička. Na tomto obrázku mám takzvaný bakteriofág, to je typ viru, který napadá přímo bakterie. Stavba takového viru je velice primitivní. Nemáme tady žádnou buněčnou stěnu, žádnou cytoplazmatickou membránu, žádné jádro a tak dále a tak dále. Takový virus je většinou tvořen bílkovinným obalem, my si budeme jednou v chemii říkat, že bílkoviny nemají moc rády vysokou teplotu. Jak se většinou provádí sterilizace? Může to být například zahřátím na vysokou teplotu. A tady je důvod proč. Virus se také potřebuje nějakým způsobem orientovat. On potřebuje poznat buňku, kterou může napadnout. K tomuto mu slouží takzvané receptory. Díky receptorům pozná buňku, která je pro něj vhodná. A právě když se bojuje s viry, tak se většinou využívá tohoto znaku. My nějakým způsobem pozměníme povrch buňky tak, aby ji virus nepoznal. To znamená, aby se do ní nemohl dostat. Protože jakmile se virus už do buněk dostane, ten boj s ním bývá velmi, velmi náročný. A když nakoukneme do viru, najdeme zde pouze genetickou informaci. Některé viry mají DNA, podobně jako naše buňky. Některé viry obsahují takzvanou RNA. Do nějakých hlubších detailů tady zabíhat nebudeme. I když jsou viry poměrně jednoduché, mohou mít velmi rozmanitý tvar. Poznáváme například takzvaný bakteriofág. Bakteriofág, jak název napovídá, napadá bakterie. Existují viry, které mají kulovitý tvar, to je například virus oparu. No a vy určitě víte, že tento kulovitý tvar mají i viry z rodiny koronavirů, Existují i zvláštní viry s takzvaným šroubovicovitým tvarem, a to je například virus tabákové mozaiky. Vy teď určitě důkladně posloucháte a zároveň přemýšlíte, kdo vlastně může být tím hostitelem viru. Inu může to být vesněs libovolná buňka, a to konkrétně buňka bakteriální. Takže existují viry, které se orientují přímo na bakterie. Známe i viry rostlinné, které opravdu dokáží totálně zdevastovat veškerou úrodu, to je potom velmi nepříjemné. No a samozřejmě známe i viry, které napadají živočichy člověka nevýjímaje. Já vám sem opět umístím shrnutí první poloviny kapitolky. Poprosím vás video zastavit, poznámky přečíst a zapsat do sešitu. Až budete mít, tak pokračujte, já budu hovořit rovnou a my se ještě podíváme na to, jak virus vlastně buňky napadá a také na nějaké základní virové choroby. Pojďme se teď podívat na jeden ze způsobů rozmnožování virů. Uvedeme si to na příkladu takového bakteriofágu. Na začátku máme bakterii, která si vede spokojený život. Přichází virus, který bakterii poznává díky svým receptorům. Virus na bakterii nasedá a injektuje do ní svoji genetickou informaci. Virová genetická informace začne ovlivňovat genetickou informaci té bakterie. Dochází vlastně k implementaci škodlivého kódu a bakterie je zotročena. Místo běžných procesů tak bakterie začne tvořit nová tělíčka virů. Ta tvorba dokáže být opravdu velmi extrémní. Viry se v té napadené bakterii kopírují do takové míry, až dojde k popraskání cytoplazmatické membrány a ohromná spousta nových virů je připravená proto, aby napadla další buňky. Tady je krásně vidět, že čistě hypoteticky k propuknutí nějaké choroby stačí jeden jediný virus. To je jejich neuvěřitelná výhoda. No a úplně na závěr si vyjmenujeme nějaké choroby, které způsobují viry. Za prvé to může být například rýma, potažmo, chřipka. U chřipky budu mít dvě poznámky. Za prvé neplést s anginou. Za druhé, nachlazení není chřipka. My sice o té chřipce mluvíme jako o nějaké běžné chorobě, ale ona každý rok stojí životy mnoha a mnoha lidí, zejména lidí, kteří mají oslabenou imunitu nebo mají mnoho jiných zdravotních problémů. Další velmi nepříjemnou chorobou virového původu je žloutenka. Žloutenka byla pojmenovaná podle jednoho z příznaků této choroby, kdy nám ze žloutné kůže potažmo oční bělmo. Toto je způsobeno tím, že virus žloutenky útočí na játra a játra přestávají mít schopnost správně odbourávat různé látky v našem těle. A proto můžeme mít potom v krvi určitý nadbytek barviv, která se nám takto ukládají do různých tkání. U žloutenky rozeznáváme hlavní tři typy A, B, C. Léčba žloutenky typu A a B bývá většinou úspěšná, ale žloutenka typu C je nesmírně nebezpečná c žloutenka, která se přenáší zejména krví, se vyskytuje u narkomanů. Asi je vám jasné proč. Stačí, aby skupinka lidí použila stejnou jehlu. Dále choroba, o které jsme se bavili mnohokrát, klíšťová encefalitída. Proti této chorobě se dá poměrně dobře očkovat. Bohužel na tu druhou hlavní chorobu, kterou klíštěta přenášejí, to znamená limskou boreliozu, zatím vakcína neexistuje. Mezi virové choroby dále patří například spalničky, zarděnky, potažmo, neštovice. Dnes, zaplať pambu za to, už se nemusíme potýkat s pravými neštovicemi. To byla velmi, velmi nepříjemná choroba. Určitě znáte další nepříjemnou chorobu, která se nazývá vsteklina. V České republice naštěstí nejde o běžnou chorobu a ještě před několika lety patřily mezi takové hlavní přenašeče vstekliny lišky. Toto naštěstí už máme pod kontrolou. Dále tady mám lehčí problémy, jako je například opár. Bohužel tady pro vás budu mít špatnou zprávu. Pokud jste někdy ve svém životě měli opár, tak si ho až do své smrti nezbavíte. Genetický kód oparu se vám krásně mohl zapsat do vaší DNA a číhá na to, až budete mít oslabenou imunitu. Všímejte si toho, jak je vznik oparu situován do období, kdy se třeba necítíte dobře nebo na vás tak říkajíc něco leze. Bradavice, fanoušci Harryho potra znají moc dobře. To jsou takové puchýřky, které se obvykle odstraňují vypalováním. Možná jste někdo zažil. No a bohužel tady zazní i choroba, která se nazývá AIDS a tuto chorobu způsobuje virus HIV. Někteří odborníci mají takové odvážné tvrzení a to, že kdyby se tato choroba objevila například před stolety, mohlo by to s lidstvem dopadnout velmi špatně. Virus HIV, který se přenáší zejména krví Útočí na imunitní systém člověka. To znamená na obranou linii, která bojuje s chorobami. No a zničená imunita znamená, že jakákoliv infekce může pro tyto lidi končit smrtí. A my jsme se ocitli na samotném závěru mého povídání. Já doufám, že jsem vás moc nevyděsil, ale měli bychom vědět, že viry prostě patří do našeho světa. Možná naopak, možná my patříme do světa jejich. Já vám pro dnešek děkuji za pozornost, doufám, že jste se dozvěděli něco nového, něco zajímavého a budu se těšit u dalšího povídání. Naslyšenou. Mějte se krásně.